vzali, tu se vzali pepelníci rohatí. A ten, kdo se špatně choval, brzy za to zaplatí. Černý kožich, velké rohy, však je znáte z pohádek. Když přiletí na světliště, začnou dělat pořádek. Budli, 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 budli. Pod Čertovou horou v Čertově lese stojí opuštěný zámeček. Lidé z nedaleké vsi mu říkají u starého Čerchmanta. Ale čerti přece nejsou, nebo jsou? Pekelní hastroši vyhráli nad čertíma kopytama 3-0. Džedo, ty mě rušíš. Pořád mi to s tou křišťálovou koulí nějak nejde. No, tak já ti ukážu, jak vidět v křišťálové kouli to, co potřebuješ. No a co by si chtěl, aby ti koule vyjevila? No třeba, co dělá rozárka? Křišťálová koule hlásí, že rozárka je za dveřmi. Čertiska, vy jste snad věděli, že jdu. Vy snad věštíte z křišťálové koule. No ne, no tak jen tak malinko. Tak to bychom se z ní mohli dovědět, jak to dneska dopadne. No co jak dopadne? No, soutěž kapel z horní dolní s kapelou z dolní horní. A která si vyslouží větší potlesk, tak ta vyhraje. Kapely, muzika, tak jdeme. A vše se tam dozvíme. No jo, ale takhle tam jít nemůžete. A jak tam máme jít? Třeba takhle? Ale ne, musíte se pěkně obléknout, aby se vás všichni nelekli. Takhle? A co takhle? Ne, ne, ne. Pánové. To je ono. Miluji čerty. Přišli jsme právě včas. Tak co, vy saláti? Snad si nemyslíte, že vyhrajete. No, vy byste chtěli vyhrát, jo? Těšte se, jak vám natrhneme frak. Tak za chvilku to začne. Pozor, pozor! Soutěž začíná. Jako první vám zahraje žlutá kapela z horní dolní. Ti hrajou moc hezky, ale naši hrajou líp. Tak co, už si to udělal? Kde se ten lumpík s vozem bouchem asi zdržel? Žlutá kapela vám zahraje píseň. My jsme dobří muzikanti, oni jsou jen simulanti. Naše skvělá kapela rozhaví vás do běla. Bravo, jste nejlepší. Pozor, pozor, teď vám zahraje modrá kapela. To je podvod, no je to podvod. No tohle, ty si ty nástroje sami zničili, aby se vyhnuli ostudný porážce. No tak to nebylo. Jak to teda bylo? Dívejte se, diváci, jak soutěží všiváci. Takhle přesně to bylo. Tak jste to viděli, jak to bylo. Lumpárna podvod, lumpové podvodníci! No, protože jste lahali. A protože jste rozmlátili hudební nástroje, pije. A protože jste chtěli vyhrát podvodem, pás. A za to všechno si to odskáčete. Jej.
Peťo, odskáčete. Šáry, máry, leden, duben, z každého z vás, ať je buben. A teď vám ty vaše podvodnické palice napraví bubeníci. Zahraje vám pravá čertovská kapela. Podvodníci, podrazáci, to vám jen tak neprojde. Palice vám napravíme, dokud vám to nedojde. Šidit lidi, šidit čerty, to se vám nevyplatí. Lidi totiž nejsou hloupí, ale se zaplatí. Budli, budli, budli ty, budli, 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 budli ty. A která kapela je nejlepší? Čertí, to čertí, jasně, že čertí. A ta se jmenuje? Budli ty, no hrom, je vás. Kamarádi, díky, nazdar a pozdravujte v pekle. Tak co, stačilo? Stačilo, stačilo, my už to nikdy neuděláme, my se polepšíme. To jste si vy podvodníci zasloužili, no ano, ano, zasloužili. Tak zmizte ničemové a nezapomeňte, že vás čert neustále sleduje. Ty dědo, ty jsi dneska válel. Hadry, socky, černoprsk, když se pěkně rozpálím, hned si připadám o 100 let mladší. No konečně jsem ve své kůži. Dědo, ty jsi borec. Dneska to byl pěkný blázinec. A já se musím trochu uklidnit. Cucky, hrom a blesky, buďte hodní, ať je klid. Řeknu vám to lidi česky, normální je nezlobit. Hadry, cucky, hrom a blesky, nám se tady líbí moc. Na světě je přece hezky, naschledanou dobrou noc. Budli, budli, budliky, budli. Dobrou noc!